Raz, dva, tři, teď. Třetí. Teďka, raz, dva, tři, teď. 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 Takže jdeš první. Takže zadáváš Majinu, která musí rozdávat tři triky. A Majinu zadání na mě pokus. Jo, mám ty to říct. Takže zjistí do toho dělatu, jo? Takže... Mašinka! Mašinko, pojď. Tak tady stoj, co to bude ukazovat? Flip. Flip. Five-o. Five-o. Show. To prdele, show. Hodně za rukama. Drťa. To už bych to vyhnala flipa. Flip. Já? Já. No, z grind. OK. Pak bych to viděl, jakože na... No, five-o. Máteš, já. No tak. Ne. Martio, no? Jak to bude, když někdo zadá, dobře, zadává až druhý kolo, to už nepřijde. Jo, když někdo zadá první kolo, zavede se mu, tak pokračuje dál zadávání, jo? Takže mi nedává tě, ale pokud to nepletl. Takže si pokazuje a pak to nejde. OK, bude první kolo, pak už se vytává. Jo, takže kick. Flipa, nahoru. Nolí kruky. A smidgrind. A smidgrind. A smidgrind, je to tam. Tak se šklejte se tam. Dva pokusy. Jo. Je tam. Nulý kruk. Tak teď. Jo. To nejtěžší. Já vím. Basic stále. Pinkrát. No tak. Ne, dobrý. Tak nic, máš když nejdou. Ještě to bude stát, jo? Drťa se. Ne? A teď jo! Jo, nolí kruky. To je na to nejtěžší. Takže tady drťa se jde. Ty musel být nolí, víte ty. Jo, já taky mám. Mišina. Ne, kdo má? Adam. Adam, kde Adam? Tady? No a Dermot. A ještě teďka má, nemá. Ale pádeme, tak jo. A chvíli mi dáte říct, když to nemá. Ne, ještě, už musíš krknout. Hej, rychle, rychle. Už se toliká, když skončil s pítěm. Cože? Teď, teďka nemůžu. No, já natáčím, jo. Finále. Čiže stojí. Na růvěk se čísla. To prdele. Okej. A tady bych to dal. Ne! Ty ješ. Jede první. Jo, můžeš, takže hele, nejdřív nám řekni. Poléčko. Ještě jedno. Ještě jedno. A tady ještě jedno. Pojďme, že ti vysměl. Jo. Pozor, to neříkám přes to. Já jsem si taky říkal. To bylo takové přes počáčko. To je naproti běž. Tebe táta všechno. Trž tě vrací. Já to musím. Nečíkaj. Adame. Tak pátý místo se stejně neodvadí, takže... Takže rychle. To nepustím, co pak je to prdolo? Dobrý. To nikde nic už nemá.
Já to se střídá, nebo... Jo, jdeš, Vyšina jede a zadává. Top show it. A tady show it. A show it na zemi. Je. Co je to Vyšinovi? To je ploš. Verťa? Já. Tož povídej. Tož já bych na to. Na druhou stranu. A ten Nosegard. Kurva, ale jak jsi mi na to vedno vydal? Tam jsou lidi. Tam jsou lidi. Tam jsou lidi. Dostaneš cenu aspoň, ale. Dobrý. Switch Bloodslide a Fake New Chess Club. Jo.